Ahoj a vítejte na Deskárně. Dneska si představíme novinku, která se brzy objeví na Gamefoundu a tou novinkou je Shrinkopolis od Ondry Sekaniny. Shrinkopolis je pro 1 až 4 hráče od 10 let a ta herní doba je 15 až 40 minut, to znamená taková kratší karetka nebo filler, chcete-li. A v téhleté hře se vlastně lidstvo zmenšilo kvůli tomu, že vlastně na světě byl hladomor, přelidnění a klimatické problémy, tak tyhle všechny problémy vyřešili tak, že se zmenšili a budují vlastně nová města z těch výdobytků, který jsme měli, když jsme byli jakoby velký v podstatě. Vy, co budete dělat, tak po dobu 6 kol se budete snažit tvořit svoje vlastní město, budete získávat nějaké zdroje z karet, které budete získávat z téhle nabídky, nebo i klidně tady z toho marketu. A za ty jednotlivé zdroje budete kupovat lepší karty, které vám dají vítězné body, které budou splňovat nějaké další podmínky a karty, které vám můžou teoreticky přihrát i tady ty, myslím, že Ondra to má pojmenovaný jako animeeple, nebo tak nějak, to znamená další nějací pomocníci, který vám můžou přinést další nějaký zdroje, anebo klidně vítězný body na konci hry. Každopádně, tohle se objeví 28. května, myslím, že to bylo na Gamefoundu, jsem to někde četl, myslím, že přímo na Gamefoundu, 28. května by to tam mělo být, to znamená, jestli vás tahle hra zaujme, určitě tam klikněte follow, Ondra tam má pro vás nachystaný i nějaký malý dárek, pokud jste dali follow ještě před spuštěním té kampaně. A tohle je samozřejmě prototyp, to znamená, my si ty pravidla projdeme tak, jak já jsem je vlastně dostal, ale to neznamená, že se tam nemůže něco ještě změnit, protože nějaké drobné úpravy tam pravděpodobně ještě asi budou, ale co se týče toho vizuálu, ten asi zůstane, karty, těžko říct, jestli jsou tohle to jakoby finální, ale i kdyby, tak je to jako za mě relativně v pohodě, ale uvidíme, co všechno se tam změní, předpokládám, že ty meeplové budou asi taky třeba potištěný z obou stran, ale uvidíme, jak říkám, tohle to je prototyp, takže to berte trošku s rezervou a i ty moje dojmy budou vlastně jenom na to, co já jsem dostal v téhletý krabici. Každopádně, co vás v téhletý hře bude zajímat nejvíc, tak je právě tahleta nabídka, kdy vy vlastně v každém tahu si budete z téhletý kruhový nabídky, nemyslím ty dvě karty veprostřed, to jsou nějaký karty budování, které na konci hry vám právě přihrajou ještě nějaký bodíky, ale vy vlastně v každém tahu si vyberete dvojici přilehlých karet s tím, že se to vždycky střídá mezi těma kartama, těma městskýma vlastně, který nestojí vůbec nic a budete je muset přikládat v každém svým tahu do toho vašeho městečka a střídá se to s kartama, který vlastně už něco stojí, ať už to jsou právě nějaký nějaký jako stavební karty, potom jsou tady nějaký zvířata, které vám právě můžou pomoct, anebo tyhle ty modré karty, které vám zase můžou dát nějaké ty vítězné bodíky. To znamená, vy si ve svém tahu vyberete nějakou dvojici, kterou chcete a z těch dvou karet, jak jsem říkal, vy jako první musíte udělat to, že tu šedou umístíte do vašeho městečka a vy ty karty se snažíte napojit tak, abyste vlastně tady těma izolepama jste je dávali k sobě, abyste získali právě ty zdroje, protože ty jsou tady tři, jsou tady nějaký jídlo, to je ta červená barva, potom jsou tady nějaký, já teď si nepamatuju přesně, jak se to jmenuje, nějaký zásoby asi, tak to je ta modrá karta a ta žlutá, nebo ten modrý symbol a ten žlutej, ten tady nikde nemáme, ale to jsou potom právě nějaký nástroje a teď to tady jako marně, jo, třeba tady. S tím, že vlastně ty zdroje vy si zaznamenáváte tady na těch kostkách, to znamená, když je to poprvé, co dostanete ten daný zdroj, tak si vezmete tu kostku a dáte si to na jedničku logicky, potom v dalším průběhu hry vy ty kostky jenom vlastně otáčíte a přidáváte si tam ty zdroje podle toho, jestli jste nějaké získávali a jedete takhle prostě dál a dál. Tu druhou kartu, nebo respektive ta druhá část, nebo další část toho kola je taková, že vy vlastně můžete zahrát nějakou bonusovou kartu a tu buď tu, kterou jste vlastně získali v tom kole, s tím, že tady nahoře je nějaká ta její cena, a nebo nějakou tady odsud z marketu, a nebo případně vy máte vlastně nějakou rezervu karet, s tím, že vlastně na začátku hry, to jsem ani nezmínil, vy dostanete dvě takovéhle jakoby bodovací karty, z nich si jednu vyberete, necháte si ji v rezervě, druhá se dá tady do toho balíčku těch městských karet a ona potom přijde do hry nebo respektive do toho marketu tady později, takže bude zase možnost si ji koupit, pokud se vám obě ty karty líbí. A to znamená, vy jakoby v tom dalším kroku můžete buď zahrát kartu, kterou máte
v ruce, kterou jste si vzali v tom kole, nebo kterou jste dali někdy v průběhu hry do rezervy, a nebo jakoukoliv tady z toho marketu, s tím, že za to musíte samozřejmě zaplatit. Jak jsem říkal, ty červený jsou vlastně zvířecí karty, a to znamená, že vy, když ji tam umístíte, tak máte nárok na to si vzít mípla, pokud je ve společné zásobě, ten daný mípl, tak si ho vzít k sobě a on vám bude potom generovat případně nějaký zisk těch zdrojů v tazích jiných hráčů, protože když jiný hráč potom vlastně takhle se napojí ty karty, tak vy toho svýho mípla můžete dát na to jeho propojení, a neznamená to, že byste jeho, toho protihráče, obrali o ty zdroje, ale získáte je taky. Plus navíc ten hráč potom získá možnost využít toho mípla zase někdy v budoucnu, už je vlastně jeho. A nebo na konci hry má hodnotu jednoho vítězného bodu, takže tam je to potom na vás, jak se rozhodnete hrát. Plus navíc jsou tady nějaké automatické vítězné body, plus navíc, když budete mít dvě jakoby stejné ty karty stejného toho druhu vedle sebe, tak se vám počítá ten vyšší počet těch vítězných bodů, který tam jsou. Myslím, že tady by to mohlo být zrovna docela hezky vidět, protože obě to jsou včelky. Sice to nějak jako úplně nenavazuje ten obrázek, ale to myslím, že nevadí. Ale když to budete mít takhle, tak každá ta karta vám dá ty vítězný body na tom spodním řádku, to znamená 6 a 4 vítězný body. Ty další, které tady jsou tyhle ty právě modré karty, které jsou primárně dělané na to, aby vám přinesly nějaké vítězné body, když to vlastně propojíte. A ty žluté, tak ty se zase váží tady k těm destičkám, k nějakým vylepšením. S tím, že na těch žlutých kartách, které máte nahoře, vždycky symbol, jestli se jedná o nůžky, štětec nebo lepidlo. A vy podle toho potom získáte takovouhle destičku, která vám zjednoduší tu práci s těma zdrojema. Protože vy, když vlastně utrácíte ty peníze, utrácíte ty zdroje na to, abyste postavili tu kartu, tak já, i když budu chtít vyložit tuhle kartu a budu mít tady třeba dejme tomu 5 červených zdrojů, tak já si to neodečtu, tu hodnotu, ale já celou tu kostku musím dát pryč, to znamená, je nutný tady dobře pracovat s těma zdrojema, zbytečně to jakoby nepřeplácet, a nebo právě získat nějakou kartu, která vám dá nůžky, protože nůžkama potom můžete dělat to, že vlastně rozstřihnete ty zdroje, a tím pádem vlastně já bych si tady odečet jenom 2, takže by mi ještě 3 zbyly. Nic dalšího bych neodhazoval. Potom je vlastně tady lepidlo, kdy vy vlastně ze 2 různých kostek můžete slepit dohromady a získat vlastně ten požadovaný počet těch zdrojů, abyste mohli tu kartu získat. To znamená, když budu chtít třeba tu vosu, tak tady použiju 3 a 2, mám celkem 5, s tím, že aspoň jedna z těch barev se musí shodovat s tou barvou té karty, kterou chci vlastně zahrát. No a nebo je tady štětec, který vlastně dělá to, že si jakoby přebarvíte tu kostku, a to znamená, že vlastně můžu třeba tohleto považovat, že to jsou 3 žlutý zdroje, a díky tomu třeba získat nebo dát do toho města tuhle tu kartu. Takže to jsou ty karty, které vy vlastně přidělujete do toho města jako takového. A pokud by se stalo, že vlastně tu kartu, kterou vy jste získali z toho, tady z té kruhové nabídky, ne tu městskou, ale tu speciální, pokud by se stalo, že tu kartu vlastně neumístíte v tom tahu rovnou do toho města za ty zdroje, tak máte s ní 2 možnosti. Buď ji dáte do marketu, to znamená tady do té části a k dispozici pro všechny, nebo si ji dáte do rezervy na příště někdy. S tím, že vlastně ale v rezervě můžete mít jenom 3 karty a nemůžete tu kartu odstranit jiným způsobem, než ji vlastně postavíte do toho města. No a poslední fáze je vlastně jenom to, že vy doplníte ty karty, které jste si vzali, to znamená, vždycky to musí být na střídačku, takže tady doplníte 1 kartu, tady doplníte další kartu. A takhle hrajete po dobu 6 kol a na konci toho 6. kola, kdo má nejvíce vítězných bodů, tak vyhrává. Opravdu pravidlově velice jednoduchý filler, ale který nabízí spoustu různých možností. S tím, že vlastně bodujete ty karty jak těch zvířat, tak i tady těch propojení. Některé tyhle, nebo možná dokonce všechny, ceny se mi stejí, tyhle žlutý vlastně mají na sobě taky vítězný body. Plus samozřejmě, pokud postavíte tu kartu, kterou jste si vybrali ten na začátku, tu nějakou základní stavební, tak získáváte taky body, tady třeba konkrétně 2 body za každý propojení jablek, to znamená třeba takhle. A samozřejmě tady jsou ještě Ačkový a Bčkový karty, které vám dají na konci hry vítězné body podle toho, jak jste byli úspěšní. Ono je tam docela dost, předpokládám, že v nějakých stretch goalech by jich mohlo být ještě potom třeba více. Takže tady je to třeba dáno zase na to propojení těch nástrojů s tím jídlem. Kdo má nejvíc těch propojení, získá 4 vítězné body, kdo je potom druhý, získá 2 vítězné body, ale až od 3 hráčů. Ve 2 to takhle nefunguje.
Ta Bčková, to je zase hodně dělaná na to umístění nebo rozmístění s tím, že vlastně tohle to znamená, že když budete mít jedno místo volné a kolem něj budete mít vlastně všechny ty další karty, tak se vytvoříte jakýsi park a získáte za to 3 vítězný body. Takže takhle pokračujete zkrátka dál a dál a snažíte se nahrát co nejvíce vítězných bodíků. Pojďme na nějaký moje rychlý dojmy, protože to je vlastně všechno, co v té hře pravidlově najdete. Teda ještě jsem nezmínil, že tohle jsou jakoby jakýkoliv zdroj. Ale když to vezmeme teda úplně od začátku, jak jsem začal s tím tématem a s tou grafikou, tak to téma je velice zajímavý a ta grafika je jako moc hezká, je prostě živá, moderní, fakt se mi to líbí. To téma, asi jste pochopili, že to z toho prostě nějak úplně nečiší, mohlo by to být cokoliv, ale asi jako whatever. Ta grafika je moc pěkná, takže to se mi líbí a hezky to tam odráží to, jak vlastně jsou tam takový detaily na těch kartách, kdy ty vlastně lidi pracují na těch věcech, které my známe v té naší normální velikosti, to znamená, máme tady nějaký třeba jídlo, nože a tak, a oni tam pracují s těma jakoby velkýma nástrojima, jako docela se mi to líbí, je to jako fakt hezký nápad. Když se dostaneme k tomu gameplay jako takovýmu, tak mě se na téhle hře líbí a na poměry fillerů mi přijde, že to je jako relativně netradiční, že ta hra vám dává jako neuvěřitelnou volnost a spoustu věcí na výběr. Ať už je to tahle ta nabídka, kdy vy vlastně ke každý kartě, kterou byste chtěli, tak máte 2 možnosti, co si k tomu můžete vzít, což mi přijde jako super. Plus navíc, vy vlastně, jakmile získáte ty 2 karty a postavíte tu kartu toho města, tak vy máte další možnosti, jaký karty vlastně postavit dál do toho města ty bonusový. To znamená buď tu, kterou jsme si vybrali, anebo tu, která je v tom marketu, s tím, že do toho marketu můžou klidně přibýt další a další karty. Není to omezení jenom na ty 3, ale ty hráči tam vlastně budou dávat další a další karty v průběhu hry, které se jim třeba nebudou hodit, ale budou se hodit vám. Takže v tomhle směru mi to přijde jako velice zajímavý a až bych řekl skoro jako unikátní, že na poměry takhle krátké hry máte spoustu věcí na výběr. K tomu se váže ale druhá věc a to je ta, že vlastně vy, hlavně ve větším počtu hráčů, projdete relativně dost těch karet a trošku se bojím, nemám to otestováno 50krát, takže nevím, teď jenom trošku vařím z vody, ale na základě nějakých zkušeností, pokud ta hra nebude dobře otestovaná, tak se klidně může stát, že tam bude nějaký šílený kombo, protože ta hra je jakoby hodně kombící v tom, jak vy tam vlastně přikládáte ty karty, tak v jednom tahu můžete klidně získat jako mnohem víc zdrojů, když se vám to jako hezky povede, nejenom takhle z 2 vždycky. Ale může se stát, že tam bude něco speciálního, co prostě někomu přihraje spoustu vítězných bodů. Ale těžko říct, jenom si říkám, že tím, že ta nabídka je jako dostatečně velká, tak tohle to může být problém. Druhý problém, který já tady vidím, je ten, že u takovýchhle malých her, pokud člověku dáte spoustu věcí na výběr, což je jako samozřejmě super, tak ale se může stát, že pokud je někdo velice přemýšlivý hráč, tak má tady spoustu různých kombinací, který může do toho města dát a může ten tah, tu hru jako trošku zasekat. Já jsem podobný problém měl třeba u mojí kavárničky, což je hra, která bezesporu asi je super pro spoustu lidí, ale ne konkrétně pro mě, protože se nám stávalo, že jsme, protože ta hra byla velice dopočítatelná, což tohle to není zas až ten případ úplně, tu kavárničku jste si mohli dopočítat mnohem více kol dopředu a tam se stávalo to, že jsme si to prostě snažili co nejlíp naplánovat, aby nám to vyšlo. A tady mám z toho ten pocit dost podobný, že vlastně člověk dost často přemýšlí nad touhle kartou, touhle a touhle a najednou se přistihnete, že už to není jenom 30 minut, to je ten váš výběr, ale že nad tím přemýšlíte třeba 2 minuty. Možná je to i o tom, jestli to zahrajete už 30krát, 40krát, samozřejmě potom se do té hry dostanete víc a už víte, co je pro vás lepší, ale minimálně ze začátku jsem tenhle ten pocit měl. Mně se hrozně na téhle hře líbí ty míplové, to mi přijde jako fakt skvěle vymyšlený. To, že vlastně to je úplně nekonfliktní hra, že ty míplové nedělají to, že to berou ostatním hráčům, protože to by mohlo být docela dost zrádný, protože ta hra na vás trošku časově tlačí, protože během 6 kol se snažíte získat co nejvíc vítězných bodů, hodně toho postavit a ono to není moc času. A kdyby ty míplové ještě brali jakoby ostatním hráčům nějaké ty zdroje, tak by to podle mě nebylo úplně ideální. Ale to, že vy se můžete rozhodnout, jestli toho mípla vlastně si necháte pro nějaké vítězné body, nebo jestli ho dáte jinému hráči, abyste získali vítězné body a tím mu dáte možnost zase, tu rozhodovací možnost to dáte tomu protihráči, jako jste měli vy, tak to mně přijde jako skvělý. Protože tyhle ty karty, ty zvířecí, by mohly klidně skončit na tom, že vám dávají takhle vítězné body, pokud ty budete kombit k sobě. Ale
tohle to té hře dává jako ještě větší takový šmrnc a tohle se mi jako fakt hrozně líbí. Hlavně, byť jsem říkal, že to téma není moc jako z toho cítit, tak je ale super, že se někdo zamýšlel i nad tím jakoby propojením. Teď mluvím převážně tady o tom, o těch nůžkách, že vlastně rozstřiháváte ty zdroje, lepíte něco k sobě, že to dává jako vlastně smysl, byť tam to téma zase až tak obsažený není. A to se mi jakoby hrozně líbí. Zároveň ta znovuhratelnost, byť ta hra bude samozřejmě po každý stejná, tam po první, druhý hře, jako tam vám nemá co nabídnout inovativního nebo novýho, to se nebudeme jako lhát, ale to ani není úkolem fileru. Ale tím, že vlastně ten setup budete mít vždycky jiný, tak i byť by tam bylo jenom třeba tady těch 5 Ačkových a 5 Bčkových zelených karet, tak si myslím, že ta variabilita je docela zaručená s tím, že samozřejmě tady ty bodovací karty, které dostávají hráči, těch je tady taky jakoby relativně hodně a samozřejmě ten setup jako takový, tím, že to jsou karty, tak vždycky se to zamíchá jinak a bude to malinko jiný, takže v tomhle tom je to taky vlastně super. A kromě toho, co jsem říkal, ty moje výtky nebo nějaký myšlenky z toho, co mě se úplně zase tak nelíbilo, tak jinak musím říct, že je to jako velice příjemný překvapení a na to, že to je Ondrova vlastně prvotina, se kterou vyráží na GameFound, tak si myslím, že to je jako super a je vidět, že Ondra nad tím jako hodně přemýšlel a hodně tam propojoval nějaký ty věci a tak dále, takže to se mi jako dost líbí. Pokud teda máte rádi hry, které vám dávají spoustu věcí na výběr, že nejste jakoby omezený do toho vybrat si jednu nebo druhou věc, ale máte tady z toho prostě spoustu, tak tohle to bude určitě pro vás. A pokud máte rádi takový ty, já nechci říct jako logický hry, ale ono je dost často důležitý to správně napojovat, abyste třeba jako do budoucna si udělali třeba prostor pro nějaký, já to teďka tady nevymyslím, ale dají se tady udělat jako hezký komba, že získáte třeba 4 zdroje během jednoho tahu teoreticky, takže když bychom to udělali třeba takhle a dejme tomu třeba takhle, tak vy vlastně teoreticky, tak vy vlastně tady tou kartu můžete získat dost vítězných zdrojů, jasně, ne vítězných zdrojů, ale dost těch zdrojů nebo vítězných bodů, takže to se mi jako líbí a pokud vám se líbí tady tam právě jako kombící mechanika, tak tahle ta hra určitě bude pro vás. Určitě ještě bude záležet na té cenovce, protože já bych tuhle tu hru viděl kolem, upřímně, kolem 400, protože pokud by to mělo stát nad 500, tak tam už v téhleté době máme podle mě hry, které jsou možná malinko zajímavější. Teď mě třeba z hlavy napadá Mlem, který stojí kolem 600 korun a to je jako plnohodnotná v podstatě deskovka, když tak je taková rychlá partyovka, ale jako skvělý zpracování, zajímavý téma a vlastně celkově ta hra je jako relativně dobrá na to, kolik stojí. Takže tohle co bych viděl do těch 500 maximálně, pak si myslím, že by to mohlo mít šanci na úspěch. Každopádně, já budu držet Ondrovi palce, doufám, že vy taky, případně si zaklikněte to follow a jestli vás tahle ta hra zaujala, ať už tou grafikou, nebo chcete jenom Ondru pořit, a nebo jestli se vám to zkrátka líbí jako celek, nebo chcete mít doma zajímavý míplíky, tak určitě kampaň potom podpořte. Já budu moc rád, když dáte tomu videu like, když dáte deskárně odběr, nebo mě podpoříte členstvím na YouTube nebo na Patreonu a já se budu těšit zase někdy příště. Mějte se hezky. Ahoj.